Slyšeli jste někdy o nastupujících a disruptivních technologiích? Anglicky EDTs? Ne? A přitom právě EDTs jsou budoucností naší obrany. Doba se změnila. Pouze tanky a stíhačky nestačí. Nebezpečí dneška jsou mnohem komplexnější. V tom nám můžou pomoci právě EDTs, Emerging and Disruptive Technologies, tedy nastupující a disruptivní technologie. Co to ale vlastně je? Jako nastupující technologie označujeme ty, o nichž už víme. Dobře je známe, ale ještě nejsme schopni naplno je využít v praxi. Před 15 lety byl takovou doménou kybernetický prostor. Cyber už však za nastupující nepovažujeme, jelikož naše životy na všech úrovních prostoupil. Nejzářnějšími příklady jsou dnes kvantová technologie, biotechnologie, 3D tisk nebo rozšířená realita, třeba i v podobě hry Pokémon GO. A co jsou disruptivní technologie? Poznáme je podle toho, že zásadním způsobem mění zvyky a chování nejen uživatelů, ale celých průmyslových odvětví. Příkladem disruptivního vlivu na jedno odvětví je třeba Netflix. Nabídnutím filmů za dostupné předplatné, Netflix zásadně narušil zábavní trh a od základu změnil chování jak uživatelů, tak celého filmového průmyslu. A jak tohle všechno souvisí s obranou? Věde a technologie jsou s efektivní obranou propojené od nepaměti. Národy disponující nejvyspělejšími technologiemi mají obrovský strategický náskok. Vezměte si třeba Izrael. Dokázal díky technologiím zvrátit početní i ekonomické nevýhody. A pokrok jde dopředu obřími skoky. Americká armáda s pomocí 3D tiskáren tiskne protiletecké kryty a plánuje nasadit 3D technologii i na bitevním poli. Žádná složitá logistika. Vojáci si rozbitou součást v tanku prostě vytisknou. V NATO jsou nyní technologie v centru pozornosti. EU konečně vyčlenila peníze na vývoj spojený s obranou a EDTs tam mají speciální místo. Česko má co nabídnout. Naše technologie a inovace jsou světově proslulé. Vynalezl jsem telefon. Naše firmy mají úspěch v oblastech umělé inteligence, vesmírných technologií i kybernetické bezpečnosti. Brnu se dnes přezdívá české Silicon Valley. EDTs budou v našich životech čím dál důležitější. A až budete příště zkoumat svůj dům přes Google Street View, tak budete vědět, že je to možná právě díky jedné z nastupujících a disruptivních technologií. V dalších videích si rozebereme jednotlivé oblasti a jak je můžeme využít k obraně naší země. Stačí si vybrat, co vás zajímá.